Ani dnes nevynecháme naši cestu kolem světa. Radim s Veronikou chtějí za rok projet planetu co nejlevněji a nejzajímavěji. A už se snaží 43 týdnů. Mají za sebou Afriku, Evropu, Ázii a Austrálii a teď jsou v Jižní Americe. Pro Argentinu, kam se přesunuli z Nového Zélandu, jsou typické dvě věci. Hlavně fotbal a potom jeden velmi známý, vášnivý a poměrně náročný tanec. Necelých 11 hodin letadlem nám trval přesun z Nového Zélandu až do Jižní Ameriky. Teď už stojíme v centru argentinského Buenos Aires před domem jednoho z hlavních propagátorů tanga Carlose Gardela. A právě tangu bychom se rádi věnovali tento týden. Argentina je považována za kolébku tanga a Carlos Gardel za jednu z nejvýznamnějších osobností tohoto tance. Právě on v roce 1929 tango poprvé v Evropě zaspíval. Tango jako tanec už bylo v Evropě známé, on ho ale poprvé zaspíval. Na samém počátku ho tancovali pouze muži a když se dostalo do vyšších kruhů, tak ho začaly tancovat i ženy. V Buenos Aires je i dnes možné vidět stopy tanga na mnoha místech. Ve čtvrti La Boca, kde tango začínalo, se i dnes tančí na ulicích. Tento muž sem chodí na kávu a tango každý den. Tancuju téměř vše, tango, válc, miongu. Jen v centru města je více než 40 tangových tančíren a zhruba stejné množství tangových škol. Jorge Firpo patří mezi velmi uznávané mistry. Nedá se říct, zda to má těžší muž či žena. Řekl bych tak 50-50, muž ale ženu vede a proto má i větší zodpovědnost. Tango učí i další z argentinských mistrů Carlos Copello. Tango je věc citu. Je těžké říct, jestli tě svádí víc muzika, tanec, noční život nebo partnerka. Ta vášeň ale musí být hluboká. Tango se ve školách učí lidé všech věkových kategorií. Děti, střední generace i důchodci. Miguel i Denis mají 10 roků. Miguelovi to docela jde. Na tangu se mi líbí to tajemství, že nikdy nevíš, co bude další krok. Nejtěžší je při tomhle tanci asi používat svaly a části těla, které jsem celý život nepoužíval. Ruku musíš mít takhle, ve stejné výšce jako rameno. A to už jsme v jedné z nejlepších tančíren v Buenos Aires. Tady se předvádí v praxi, co se lidé naučili ve školách. Rušno tady ale začíná být až kolem půlnoci, končí se ve 4 ráno. Když sem chodím v pátek, vůbec nespím a v sobotu ráno jdu rovnou do práce. Mezi nejuznávanější patří pár Ernesto a Gidonda. Objeví se vždy po 11. večer a odcházejí až dlouho po půlnoci. Není to nijak pozdě špatné, ale je, že to odtud máme domů ještě hodinu cesty. Natáčení o tangu v Argentině bylo zatím jedno z nejpříjemnějších, jaké jsme zažili. Přestože jsme dopředu neměli nic domluveného ani v žádné tančírně, ani v žádné škole, natáčení tam probíhalo zcela bez problému. Kohokoliv jsme požádali, tak nám poskytl rozhovor. Teď už míříme na samých Argentiny a rádi bychom se dostali na nějakou loď, která míří na Antarktidu.